Zatímco sledujeme nástup domácího týmu, který přivedl na ledovou plochu jako i ostatně jindy předtím Luboš Horký. Pojďme si jen v krátkosti říct, že to není první utkání obou dvou soupeřů v letošní sezóně. Pochopitelně, když máme druhou čtvrtinu, v té první se utkali. Lukáš se připravuje na úvodního nájezdníka, ale první práci bude mít Dominik Furch. Na ledové ploše Jan Knotek, který pojede jako první. Víme, co vymyslí hráč s číslem 12 v olomouckém dresu. Knotek už se rozjíždí směrem na branku Dominika Furcha. Volil střelu, ale Dominik Furch vytáhl zákrok vyrážečkou a ještě potěšil někoho z fanoušků, protože kotouč vyletěl až za síť, která je nad brankou. Adam Zbořil jako první nájezdník domácího týmu. Rozjíždí proti Janu Lukášovi. To myslí šikovný útočník s číslem 18, vymyslel forehandovou kličku, ale na Lukáše si nepřišel. Byl pouze nachystaný pravý beton olomouckého golmana. A tak Lukáš Nahodil bude druhým nájezdníkem v červeno-bílém dresu. Tam se také rozjíždí proti Dominiku Furchovi. Nahodil si přibrzdil a nakonec zvolil střelu. Dominik Furch slupl svojí lapačkou jako malinu. Dobré řešení nájezdu Lukáše Nahodila. Perfektní zákrok, ale na druhé straně předvedl Dominik Furch. Číslo 16, Luboš Horký, nejlepší střelec brněnské Komety. Proti němu Jan Lukáš. Horký si rozhýbal Lukáše, ale ten se dokázal přesunout ke své pravé tyčce včas. A po dvou sériích zatím stále nerozhodný stav 0-0 platí. Třetím olomouckým nájezdníkem nejproduktivnější hráč Olomouce Jan Káňa. Vzal hodně ze široká, položil si Furcha, nakonec sice asi mířil mezi vynážičku a beton, ale trefil Furcha pouze do chrániče. Petr Holík, třetím hráčem v bílomodrém, který se rozjede teď proti Janu Lukášovi. Souboj nejproduktivnějších hráčů obou dvou týmů končí smírem 0-0, protože Jan Lukáš vytáhl svou širokou brankářskou hokejku proti zakončení Petra Holíka. A stav 0-0 platí po třech sériích. Série číslo 4 a Jakub Navrátil. Co myslí Jakub Navrátil, zkusil kličku, ale backendem zakončil pouze do lapačky Dominika Furcha. Eduard Čalé. Typování na toho bych býval zapomněl a to by mě hodně mrzelo. Vidíme, jak se předvede Ladíček v dresu brněnské Komety. Eduard Šalé versus Jan Lukáš. Šalému ale utíká kotouč z čepele. Lukáš ani nemusel zasahovat. Čtyři série za námi. Rozhodující pátá. Tedy možná rozhodující pátá. Nájezdníkem v červenobílém. Ten, který už si to vyzkoušel na nečisto v prodloužení. Karel Plášek. Plášek se rozjíždí proti Dominiku Furchovi. Jeho klička, která skončila šikovným zakončením mezi betony, ale Furch se stihl přesunout včas. Respektive v tom pádu dokázal svaknout betony a vytlačil kotouč mimo. Rozhodnout může Radek Koblížek. Koblížek má na své hokejce možný bod pro brněnskou Kometu. A také proměňuje po 65 minutách bez branek a pěti sériích, které na nájezdy ukončil až ten úplně poslední možný. Dle pravidel Radek Koblížek překonal